Hezký den, paní senátorko. Ahoj, Danielo. Dobrý den, ahoj Vlastimile. Díky, že jsi přijala pozvání do série našich rozhovorů nazvaných Na druhý pohled. V těchto rozhovorech si s hosty vždy povídáme o tom, co není na první pohled vidět. Co je důležité, ale co je skryté. Co se obvykle zjeví až na pohled druhý. Co je to pro tebe v této době? Co většina lidí nevidí a měla by? No, musím začít tím, že Frédéric Bastiat je velký filozof, jehož vlastně spisek, co je vidět a co není vidět, je pro mě ještě významnější teď v tom posledním roce, co jsem byla zvolena. Myslím si, že základní věc, základní dopad toho, co je a co není vidět, mě provází jako právníka, protože řada tvůrců legislativy, politiků, sociálních inženýrů, oni mají skoro vždycky na mysli velké dobro, které má doprovázet, které má sledovat účel nových zákonů a změn starých zákonů. A skoro vždycky je tím doprovázejícím, tím autorem zmiňováno, že když ten, který zákon přijmeme, tak to přinese dobro ve společnosti, tak se tím něco změní, něco vyřeší. A já už jsem skeptická, protože nikdo nedokáže posoudit, že s tím dobrem ten zákon dopadne i do vztahů a způsobí následky, které vlastně nevidíme. A ty nezamýšlené následky jsou velmi často mnohem horší, než to údajné dobro, které tím zákonem ten autor přináší. A to nemluvím vůbec o tom, že každá změna zákona přinese změnu možná ve prospěch jedné skupiny lidí, obyvatel, podnikatelů, zaměstnanců, zaměstnavatelů, ale současně ublíží nebo uškodí nebo změní situaci těch druhých. Tak to je pro mě na začátek úplně to nejvýstižnější, protože právníkem jsem 40 let. Tak ty se začala právnickou profesí a to je dobrý můstek i pro moji první otázku. Ty jsi advokátka se specializací na rodinnou problematiku, jsi bývalá ředitelka Justiční akademie, zakladatelka a prezidentka Unie rodinných advokátů, právník roku 2016 a od loňského roku senátorka za plzeňský obvod. Ale co chci speciálně vypíchnout, je tvoje zkušenost z ministerského křesla. Ty jsi byla ministryní spravedlnosti ve Fischerově úřednické vládě a předsedkyní legislativní rady vlády. A v této souvislosti mě zajímá, zda to je ten institut, ta legislativní rada vlády, který by měl hlídat, aby se náš právní řád nezapleveloval a například každý nový zákon či paragraf byl podmíněn zrušením jiných dvou zákonů či paragrafů. Jsem v tom příliš radikální? No, máš i nemáš pravdu. Řekla bych vlastně bejvávalo. Kdysi dávno bývala legislativní rada vlády nejenom poradním orgánem, ale takovou tou limitou, bez jejíhož souhlasu ten návrh zákona nemohl projít vládou. Ale to bejvávalo. Legislativní rada vlády potom změnila svůj statut. Dneska je pouhým poradním orgánem a přestože v ní zasedají nejenom v samotné legislativní radě, ale i v těch pracovních skupinách velcí odborníci, znalci, teoretici i praktici, tak vlastně její váha má pouze prostě poradní hlas. To znamená, ať vysloví souhlas nebo dá, tak řekněme, opatrné ano, nebo je úplně proti, tak to vlastně vládu úplně zásadním způsobem nemusí ovlivnit a dneska takovým strážcem už není. Ona hlídá hodně legislativní čistotu a nelze úplně vyloučit, a to si pojďme rovnou říct, že tam neprobíhají různé lobbystické tlaky,
Zasedají tam různí významní lidé, kteří jsou třeba i v různých spolcích, v různých vlivových skupinách, jsou tam zastoupeny různé právnické školy a bohužel musím říct, že to je někdy na té legislativě vidět. Já bych po těch všech letech, možná bych ti úplně jinak odpověděla na tu tvou otázku před těmi asi 12-14 lety, když jsem tu legislativní radu řídila, to jsem měla mnohem víc ideálů a iluzí. A dneska jsem velmi zdrženlivá. Dneska si myslím, že každý zákon jenom zhoršuje tu současnou legislativní smršť. A kdyby sněmovna a senát rok nezasedali, tak by to vlastně bylo dobře, protože problém je v tom, že ta legislativa funguje tak, že se vždycky stane v praxi nějaký případ, který je medializován, najednou vznikne takový ten hrozný pocit, že je něco právně špatně a že musíme urychleně udělat změnu zákona, tak se ta změna už je rychlou jehlou, prožene se rychle parlamentem, což dnes je ten parlament vlastně v horší situaci, než byl předtím, protože má vláda většinu ve sněmovně a většinu v senátě a vlastně i prezidenta, takže relativně bez překážek to, co vláda předloží, to je schváleno a je to špatně, protože za prvé to bývá změna unáhlená, naprostou většinu věcí vyřeší praxe sama a soudy svou judikaturou. A za druhé, to, o čem si mluvil úplně na začátku, to, co není vidět, ty negativní důsledky té nepromyšlené nové hektické legislativy, ty jsou vlastně strašné a vyvolají si další změnu, takže je to takový začarovaný kruh a perpetuum mobile, které nutí legislativce, zejména v lobbystických skupinách anebo na ministerstvech, aby pořád předkládali další a další návrhy. A příklady můžu říct dva z poslední doby. V létě jsme schvalovali velkou zásadní novelu zákoníku práce, která se týkala home officeu a implementace evropské legislativy. A ejhle, teď se do parlamentu dostává nová velká novela, nemohla být jedna dohromady. A druhá změna, na jaře jsme schvalovali novelu zákona o České televizi a Českém rozhlase. A ejhle, máme teď na stole, nebo blíží se k nám velká novela mediálních zákonů. Takže mám pocit, že je to zbytečné, že jaksi stačilo by jednou ročně schvalovat jednu novelu a jeden zákon, a ne dvakrát, třikrát ročně mít na stole nějakou drobnější změnu. Tak uvidíme, čeho se dočkáme od současného ministra a předsedy Legislativní rady vlády pana Šalamouna. O jehož existenci, myslím, možná ani většina občanů nikdy neslyšela. Já bych si asi rád povídal s tebou o právu možná celou tu hodinu, ale u tebe se nabízí ještě jedno velké téma, a to je rodina, manželství, pohlaví. To jsou témata, řekl bych spíš intimní, soukromá, která do politiky, aspoň za mého života, moc nezasahovala. Ale teď mám pocit, že se z toho stává naprosto klíčové téma v některých západních zemích, které hýbo tou politikou. A já si pamatuji od své babičky, když jsem byl opravdu malý klouček, tak mi vyprávěla o proroctví, které předpovídalo, že muži budou nosit dlouhé vlasy, ženy se budou chovat jako muži a že mezi těmi dvěma pohlavími vlastně nebude mnoho rozdílů. Už to nastalo? Já bych měla zase s tou výhradou, že bych na tvoji otázku mohla odpovídat hodinu. Já bych možná měla říct, že vlastně mě to velmi těší, protože jsem se prvních 20 let svého dospělého života snažila o rehabilitaci rodinného práva, kterému se nikdo nechtěl věnovat. A já jsem tvrdila, že to je to nejdůležitější právní odvětví,
protože ne každý je autorem, aby potřeboval autorské právo, a ne každý podniká, aby potřeboval obchodní zákoník, ale každý je člen rodiny. Dneska to mám a nejsem moc ráda. Existuje takové pravidlo rodinného práva čínské, snad přistupuj k rodině, jako by zvařil malou rybku, velmi zvolna. A míní se tím, že rodinné právo, do rodinného práva se nemá zasahovat, že jenom extrémní problémy hraničící se smrtí a holým životem, a když teče krev, tak ty má řešit stát, ale jinak se na rodinné vztahy nemá sahat, už protože se rozsudky v rodinných věcech nedají vynutit, protože jak vynucovat něco, co má význam, jenom když je poskytováno dobrovolně a značením. Ale na tu tvoji otázku bych asi řekla, že jsem optimistkou. Myslím si, že to je kyvadlo, které dospívá do svého hraničního okamžiku, kdy se otočí, a pevně doufám, že jsme života schopná civilizace, která si v našich zeměpisných šířkách zase tu normálnost vrátí zpátky. Je otázka, jestli u toho ještě my budeme, ale jsem hluboce přesvědčena, že jsou místa, okresy, oblasti, kde je svět ještě normální, a vesnice jsou toho důkazem. Já jsem ve výčtu tvých rolí a profesí záměrně jednu vynechal. Ty jsi také spisovatelka. Máš za sebou bestseller Jak chovat muže. To si musím přečíst. A možná i říct své ženě, že její náruč není nikdy dost velká, aby mě mohla chovat. A nedávno si vydala svou novou knihu Dobré manželství. Jak bys argumentovala těm, kteří tvrdí, že je tolik rozvodů a nevěr, že institut manželství už ztratil smysl? Mohla bych jim argumentovat statistikami. Ze statistik plyne, že počet rozvodů klesá a naopak sňatkovosti přibývá, takže čím dál tím víc lidí vidí význam v tom formálním sňatku. Mohla bych se zmínit o všech těch debatách, které se snaží, a aktivistických vlivech, které se snaží manželství rozšířit i mimo tu kvótu jeden muž a jedna žena. Ale dalším důkazem by byly statistiky dlouhověkosti a zdraví mužů i žen, protože ženám tedy manželství prospívá jenom trochu, ale mužům prospívá naprosto, a muži manželství se dožívají delšího věku a jsou v lepší kondici, mnohem méně se upíjejí, páchají sebevraždy a podobně. A konec konců ve všech civilizacích nejvíc kriminálních činů páchali mladí, nezadaní, svobodní chlapci, takže i zájem všech těch společností i dřívějších než té naší dnešní civilizované bylo ty mladé muže velmi brzy spárovat, aby založili rodiny a stali se potom klidnějšími a nepáchali tolik nepravostí. Ale možná jsme na cestě odluky manželství od státu. Já jsem ještě před několika lety se zuřivě bránila vůbec i úvahám nebo debatám o tom, že by stát, který posvěcuje manželství, se této pravomoci zřekl, ale možná, že to nakonec tak skončí a možná, že to manželství zůstane intimní sférou těch dvou, kteří sami sebe svážou slibem. Uvidíme, jak to bude. Dnešní doba přináší různé změny, ale vlastně úplně nejvíc si myslím, že většina lidí sní o tom, že najde toho svého, tu svou vyvolenou, a že s ním stráví celý život. To, že se to někomu nepodaří, nepodařilo, a že se někdo rozvedl, někdo to zkouší znovu a znovu, to neznamená, že potom stejně všichni lidé netouží. Nemůžu pominout dnešní velké politické téma manželství pro všechny, takzvaně pro všechny. Já se tomu
názvu teda trošku jako ušklíbám, protože mě to přijde jako, jako bychom chtěli manželství definovat jako svazek libovolného počtu osob, zvířat a věcí. Ale bych to nezlehčoval, ty bys byla pro kompromisní řešení, to jest rozšířit registrované partnerství o práva, která mají manželé v oblasti třeba dědictví, přístupu ke zdravotnické dokumentaci partnera a podobně. Proč ano, případně proč ne? No, já jsem zastáncem manželství a pro mě manželství je svazek jednoho muže a jedné ženy a nebude to jinak. Vždycky to tak budu cítit bez ohledu na to, co projde sněmovnou. To, co ty jsi říkal, ten pojem manželství pro všechny je jedna velká lež, není to ani náhodou pro všechny, mění se tím, je to prostě reklamní trik a dneska moderně by se řeklo dezinformace. Je to, ti aktivisté a podporovatelé se snaží o uzákonit manželství pro dva geje nebo pro dvě lesby a nemusí to být konec, jak už za svůj život jsem mnohokrát slyšela, že různí aktivisté říkali, ne, my dál nepůjdeme. Myslím si, že je to umělé bulvární téma. Ve skutečnosti v praxi svazky dvou stejnopohlavních párů nepřinášejí problémy, nesoudí se, nejsou z toho žádné velké kauzy. Minulý týden jsem měla takové pracovní jednání s vedením Spolku rodině právních a opatrovnických soudců, což jsou lidé, kteří u soudu soudí ty komplikované věci, které vybublají až v nějaký soudní spor. A znovu jsem se ptala, jestli se na ně valí záplava sporů vyplývajících z toho, že někomu neřekli v nemocnici intimní informace o dítěti, které společně vychovává, nebo o majetku, nebo o něčem podobném a žádné takové spory nejsou. Ty kolegyně, co jsem s nimi mluvila, to vůbec nikdy neřešili, přestože 20-30 let jsou aktivně soudkyněmi. Já jsem už asi před 10 lety pro Patrika Nachera, poslance za ANO, připravila takový malý návrh, drobnou novelu zákona o registrovaném partnerství, kterým by se rozšířila práva, lépe řečeno by se zavedl podobný institut, jako je společné jmění manželů i pro stejnopohlavní páry. A pokud jde o ty informace ze zdravotní dokumentace, tak tam si musíme říct, že reálně to vlastně problém není. Je to úplně stejné, jako kdybychom spolu my dva žili a vychovávali společně tvoje malé děti a moje malé děti, tak pokud si tvoje dcera na našem výletu zlomí nohu a já ji vezmu do nemocnice, tak mě samozřejmě v té nemocnici poskytnou informace o tom, jak to s ní vypadá. Stejně jako by mi poskytly informace, kdybych tam přivezla svoji kamarádku nebo svoji sestřenku nebo kamarádku mých dětí. Takže je to takový umělý problém, který se vždycky zveličuje, stejně jako je problém se svatbami, jestli ten obřad se bude jmenovat svatba nebo nebude. Už dneska totiž stejnopohlavní páry si zorganizují krásné obřady na břehu jezera nebo někde na prostranství před zámkem. Je škoda, že problémy tohoto typu i problémy genderu obsazují první stránky novin a časopisů a pevně doufám, že se vrátíme k nějakým opravdu podstatným problémům, které budeme řešit. Ty jsi to už nakousla, že možná to spěje celé k tomu, že se stát nebude vlastně angažovat v nějaké garanci manželství, ale jak teda by to podle tebe mělo být? Má se stát ještě angažovat v ochraně rodiny, jakoby matky, otce, dětí? Proč a případně jak? Já bych ráda ještě k tomu řekla, že proč vlastně jsem podporovatelkou manželství. Že to není proto, že jsem sama vdaná, ani proto, že jsem rodinný advokát, ale proto, že manželství je ochranou institucí pro ty nejslabší. Stejně jako rodina byla vždycky ochranou pro ty nejslabší.
Kdo je silný, má majetek, má spoustu síly i fyzické, i si sám vydělává, ten vlastně ochranu nepotřebuje, ale rodina i manželství vždycky nejvíc chránila matku s malými dětmi. A v okamžiku, kdy stát dopustil a začal výlučně podporovat nebo individuálně podporovat samoživitelky, rozvedené matky, matky, které nechtějí mít nic společného s otci svých dětí, tak vlastně vnořil klín do rodiny a do manželství a náš stát si bohužel zatím neuvědomil za prvé tenhle důsledek a za druhé si neujasnil, koho vlastně chce podporovat, komu chce pomáhat a taky, že jenom mluví o tom, že bude podporovat mladé rodiny, ale ve skutečnosti podporuje tu jednoho, tu druhého, tu třetího a nějakou systemizovanou podporu tady nemáme. A ze zahraničí, zejména z těch velkých států, kde třeba mají hodně vyloučených lokalit, kde mají různé favely a vlastně chudinské čtvrti, tak tam vidíme, že přesně ruku v ruce, jakmile stát začal podporovat jednotlivé děti a jejich matky bez rodin, tak se to vlastně mateřství bez rodiny a bez otců začalo šířit. A v těchto lokalitách je také největší kriminalita, nejnižší vzdělanost, nejmenší příjem a největší problém se zaměstnaností. Takže ono to jde ruku v ruce a to jsou podle mého ty věci, které na začátku nejsou vidět, ale my je dneska vidíme jasně. Třeba už, když si vezmeme efekt covidových opatření a restrikcí, tak ten dopadl úplně nejhůř na rodiny neúplné, na rodiny, které spolu nedržely a tam taky se ti členové, jak ti dospělí, tak ty děti se někteří nespamatovali dosud a nebo se spamatovávají z těch 2 let, kdy nechodili do školy a do práce velmi obtížně. S tématem rodiny, manželství, LGBT, pohlaví, souvisí také módní a velmi horké téma pohlavní identity, genderu. V západním světě ten trend směřuje vlastně k tomu, že si každý bude moci, třeba každý rok, tak to má být v Německu, si volit libovolně pohlaví. Bez nutnosti nějakého lékařského dobrozdání, bez nutnosti operativního zákroku. A v některých zemích, třeba Kanadě, to dokonce směřuje k tomu, že se uvažuje o trestání těch, kteří by danou osobu oslovovali jiným zájmenem. U nás to zatím tak moc nerezonuje, ale genderová ideologie se nám vtlačuje do českého práva formou takzvané Istanbulské úmluvy. O co v ní jde? Jak bys to stručně vysvětlila někomu, kdo sice o ní mnohokrát slyšel, ale pořád vlastně neví, k čemu by nám byla dobrá, nebo komu by vlastně byla dobrá? Já udělám ještě jeden krok zpátky, totiž ono se dneska moderně tvrdí, že je třeba odhodit staré pořádky a tradice a dát všem naprostou volnost. A ten, kdo to tvrdí, ten vlastně vůbec nic neví o lidské psychice a patrně vůbec nikdy neslyšel nic o vývojové psychologii dítěte. Protože zejména děti, malé děti ve věku 2, 3, 4, ale i 14, 15 let potřebuje hranice. A když ty hranice nemá, a teď těmi hranicemi se míní nejenom pravidla v rodině a ve výchově, ale i třeba rituály a zvyky a vzory od rodičů, tak když to dítě taková pravidla nemá, tak se mu mnohem hůře vyrůstá. S těmi pravidly souvisí i to, že někdy to dítě, že se to dítě učí na ta pravidla narážet a že v tom případě mu není vždycky dobře, když narazí na pravidlo a přijde nějaký trest.
Ten trest vůbec nemusí přijít fyzicky. Jde jenom o to, že to dítě si uvědomí, že takhle už ne, že se má chovat jinak a že a zažije v tom případě stres mírný či větší stres, který mu přivede to, že narazí na společenské konvence a pravidla v rodině a ve širší v rodině a ve společnosti vůbec. To všechno způsobí, že se to dítě naučí, že život není úplně jednoduchý, naučí se odolnosti a moudrý rodič mu dokonce umožňuje neustále zvyšování té stresové nálože, aby potom mohlo to dítě odejít jako dospělý člověk do života a zvládnout ho. A teď to, že to dneska popíráme a říkáme, že děti nejsou chlapečkové a holčičky, ale že oni si mohou vybrat, tak to jde vlastně ruku v ruce stejně s tím, jako s dětmi některé mladé maminky rozprávějí, jestli chtějí volit cestu doleva nebo doprava, vzít si čepičku nebo nevzít, jít ven v plavkách a snídat nebo svačit zmrzlinu a podobně. A dneska je ten trend nechat to dítě, aby rozhodlo samo. Což je zrůdné, nevýchovné a tomu dítěti to ve skutečnosti ublíží. A vidíme to konec konců na tom, jak zásadně vyrostlo procento dětí, které páchají sebevraždy, které potřebují medikaci, které jsou úplně nezvládnutelné ve škole. S nimiž není možno jít do společnosti, aby tam něco jako nespůsobili nějaké velké pozdvižení, nebyly šílené scény a podobně. Ty děti nejsou schopny plnit základní úkoly a ve školách potom selhávají a selhávají i v životech v zátěžové situaci. A myslím si, že ten gender jde ruku v ruce s tím. A v Istanbulské úmluvě, která se na první pohled jenom tváří a je pojmenovaná jako, že v ní jde o ochranu žen před násilím a domácím násilím, tak ve skutečnosti se tam prolamují různá tabu a vlastně jde o pronikání různých zhoubných ideologií do všech úrovní školství, spolkové činnosti, sportu, médií a podobně. Mně je známo, že se bráním léta přijetí Istanbulské úmluvy. Uvidíme ve velmi blízké době, někdy v říjnu se má projednávat v Senátě i ve sněmovně, ale jenom ještě dořeknu jednu větu, že Evropská unie ratifikovala nebo přistoupila k Istanbulské úmluvě jako celek Evropská unie a velmi brzy k nám přijde směrnice proti týrání žen a domácímu násilí, která obsahuje velmi podobná ustanovení a instituty. Takže vlastně pokud se nám podaří vyhrát tento jeden boj a Istanbulská úmluva spadne pod stůl, tak budeme znovu bojovat na velmi podobné úrovni a na úrovni směrnice, u které je ten vlastně ta stopka mnohem složitější než u Istanbulské úmluvy. Já jenom připomenu pro diváky, že Český rozhlas nedávno publikoval výzkum institutu SIRI, v němž je kritika Istanbulské úmluvy v podstatě označována za konspiraci či dezinformaci. Jo, to je tak na okraj o tom, jak se dnes dá o naprosto zásadních politických tématech, která se rozhodují v parlamentu, debatovat ve veřejném prostoru a jak se některá média snaží tyto témata vlastně vystrčit ven za hranice nějakého povoleného koridoru, kde se vůbec můžeme pohybovat. No a to nám celé nás to posouvá k dalšímu tématu, které chci s tebou otevřít a které vlastně prochází všemi těmi rozhovory na druhý pohled, a to je svoboda slova. Jaké by měla mít svoboda slova hranice pro tebe? Hranice, za nimiž naše výroky už nejsou chráněny ústavou. Máš takové nějaké hranice? No pro mě svoboda slova stojí úplně nejvýš a žádné hranice nemá. Žádné hranice nemá, protože pokud člověk pronese jakýkoliv výrok, tak za něj nese osobní zodpovědnost. A pak máme spoustu právních nástrojů,
které nastupují v situaci, že ty, které předpisy ten řečník poruší. Takže například máme občanský zákoník, který chrání osobnost každého člověka, a když já někoho nevybíravě sprostě urazím, nebo se dopustím pomluvy, nebo lži o něm, nebo například o něm napíšu nějakou knihu, v tého znectím, nebo v článku v médiích, tak on se může soudit se mnou a může žádat po nakladateli omluvu a po mně samotné může žádat nějaké finanční zadostiučinění. Stejně tak, pokud překročím trestně právní předpisy stanovené trestním zákoníkem a budu po někom šířit pomluvu s cílem způsobit mu velkou škodu, anebo budu vyzývat k něčemu, co je trestním zákoníkem zakázáno, tak můžu být dokonce postavena před soud a vsazena do vězení. Takže my tady ty nástroje máme a jako v mnoha jiných případech stačí je jenom využívat. Nepotřebujeme nic dalšího, nepotřebujeme žádné kontrolory, žádné cenzory, kteří by něco vystřihovali z našich prohlášení. To za prvé. A za druhé, já tedy nepotřebuju, pro mě není třeba vytvářet žádné legislativní nástroje. Já bych jenom k tomu chtěla říct, k té tvé otázce, že na rozdíl od dob minulých, třeba na rozdíl od dob 50. 60. minulého století, kdy jsme tady měli státní moc, která kontrolovala, co se na veřejnosti říká a třeba vystřihovala z novin a z časopisů a začerňovala. A měli jsme tady dokonce tiskové zákony, které říkaly, jak se má postupovat v případech, že bude řečeno něco proti komunistické straně, proti vládnoucí třídě a podobně. Tak dneska tím největším hnacím motorem jsou neziskovky, soukromé iniciativy a takoví ti samozvaní strážci pořádku, což je vlastně horší, protože v tom minulém režimu tady byla státní moc, která vytvářela systém věcí a témat, o kterých se nemluví. A dneska tady nic, tady toho jasného nepřítele nevidíme, takže je mnohem těžší proti němu bojovat. A vidíme to krásně, jak stačí, když se řekne jiný názor než ten, který je obecně podporovaný, a najednou se na vás slétnou jako supy. Ale to zase bych řekla, že je důsledkem toho, že ti lidé na nejvyšších místech, zejména politici, vláda a podobně, a veřejnoprávní média nepodporují pluralitu, protože podle mého nejdůležitější ve společnosti je pluralita názorů. A moudří politici by říkali, no tak dobře, my, já ministr, já vláda, my zastáváme tenhle výklad, například historie nebo současnosti, nebo chceme podpořit tady tuhletu cestu, ale že by jiné cesty, jiné výklady a jiné pohledy byly úplně zakázané, tak to mi připadá neuvěřitelné a vlastně ti politici, kteří tak to jednají a kterým to nedochází, jsou sami proti sobě, protože jako vždycky to nakonec dopadne i na ně. A já bych měla vlastně takovou prosbu, já to všude, kam přijdu a kde se hovoří o svobodě slova, tak říkám posluchačům, sousedům, známým, bojujte i sami za sebe, nejenom proto, abychom my bojovníci, tvoje společnost, vaše společnost, abychom tady nebyli osamoceni, ale každý v tom ve své oblasti působnosti mezi svými sousedy prostě se nebojte, protože jakmile mlčíme a nepostavíme se tomu jednostrannému výkladu, jednostrannému pohledu a pokud nepodporujeme pluralitu názoru, tak vlastně přispíváme k tomu, že je akceptován jenom jeden výklad. A já to velmi spojuju s covidovými restrikcemi a se zavřením hospod, protože ten, kdo chodí do hospody, když sedí 8-10 lidí kolem stolu, tak má každý člověk jiný názor a hospodská společnost je zvyklá na to, že se ty věci, knihy, filmy, události probírají ze všech stran a třeba se i ti lidé pohádají
Prostě proto, že mají jinou životní zkušenost. Ale jakmile se začne nějaká skupina lidí tvářit, že jejich životní zkušenost je jedna jediná a jiné názory, že jsou zakázané, tak je to prostě odsouzeno k záhubě. Ten tlak je ale právě tak rafinovaný, že se ten stát vlastně z toho vyvazuje a tu odpovědnost za tu, někdo použije to slovo cenzura, někdo ne, ale každopádně to ten tlak předává na ty třetí strany, jak ty říkáš správně, často to jsou soukromé subjekty typu mezinárodní korporace, či nějaké globální neziskovky, a ty ten tlak vlastně na objednávku dělají za něho. Dlouho jsme si jenom mysleli, jak to je, nebyly k tomu žádné doklady. Dneska už skandál americký Twitter Files velice přesně dokládá tyto postupy a doufáme, že o to by mělo být snadnější se teď bránit. Ale jestli k tomu ještě můžu říct praktický příklad, jak ono to funguje. Zveřejním nějaký komentář a vím, že jiní politici, kamarádi mají podobnou zkušenost. Zveřejním nějaký komentář. Někdy může být i nevinný. A teď se na ti nenávistníci velmi často organizovaní, velmi často pod nějakými fiktivními niky a neexistujícími jmény různých filmových postav, se slítnou a začnou kritizovat, že je to hloupost, že jsem úplně bláznivá, že jsem Putinův agent a podobně. A pak, když fyzicky potkám své sousedy, své kamarády, tak ti říkají, ty jsi zveřejnila krásný komentář, já jsem s tím souhlasila, ale to víš, já už to radši ani nelajkuju, radši ti tam ani nenapíšu k tomu svůj komentář, protože když jsem to minule udělala, tak ti nenávistníci se vrhnou na mě. A tady vidíte, tady řekněme, bychom mohli říct, že to je jistá forma autocenzury, kterou já už jsem, řekněme, okorala a řeknu si, mně to nebude vadit, já holt jsou to ti pitomci, kteří mi tam něco píší. Ale řada běžných lidí už se kontroluje natolik, že na veřejnosti a mimo nejbližší přátele už vlastně ty upřímné své názory neprezentují. A to je děsivá situace. No to já dobře znám, ty to teda máš už posazené do jako ještě možná horší podoby, pokud ti to říkají jakoby v úzovkách obyčejní třeba sousedé nebo známí, ale já jsem to pocítil poprvé asi před nějakými možná 3 lety, kdy mi to nějakých pracovních setkáních říkali manažeři velkých firem, kteří mě třeba četli na Facebooku a tak se ke mně někde přitočili a řekli, pane Veselý, čtu vás a dobrý, je to dobrý, ale nezlobte se, já vám to nemůžu lajkovat. A já jsem to jako chápal, že prostě ve své jeho pozici, funkci, s odpovědností za třeba nějakou velkou pobočku si to nemůžou dovolit, byť i to samozřejmě je ta forma té autocenzury a takové té atmosféry, kterou jsme tady měli, že za dob normalizace. A pokud se to dostalo do těch nižších pater k lidem ne tolik jaksi ohrožených nějakou velkou kariérou, tak je to o to smutnější. Nicméně. To bychom si mohli, já vím, že ti možná kazím scénář, ale to bychom mohli jít dál a mohli bychom začít přemýšlet, co teda ti strážci toho jediného správného názoru chtějí. Jestli chtějí a všechny umlčet, jedna možnost, anebo jestli chtějí, abychom my, nositelé jiných názorů, prošli jakýmsi školením, aby nám vymyli mozek, a nebo jestli by jim stačilo jenom, kdybychom lhali. A já bych si moc ráda někdy s takovým člověkem povykládala, jestli by mi chtěl snést argumenty na stůl, anebo jestli by řekl, no, já chci, abyste šla někam do ústavu a tam by vám nalili trychtýřem do hlavy nějaké jiné názory, abyste si myslela něco jiného. Protože já si myslím, že je přirozené, že každý z nás má jiný život, jinou rodinu, jiné zkušenosti, jiné přátelé. To znamená, ty jeho názory se přece nevytvořily lusknutím prstu, ale vytvořily se 60 lety mého života, tím, jaká jsem byla, s kým jsem jednala, co se mi stalo. A tvoje názory budou pochopitelně jiné. A já ti přece nemůžu říct,
Vlastimile, ty si to myslíš úplně Tak špatně, protože mě. jsi nežil v mých botách a v mých Ale tak to ňadrech a je. v mých šedivých Tak vlasech. to opravdu mnozí z nich chápou. Zrovna dneska jsem dával na LinkedIn nádherný článek z Echa, myslím, od paní Matíčkové, jestli to říkám správně, kde se hezky rozebírá takové to školení v těch velkých globálních korporacích DEI, nebo to může být v různém pořadí, diverzita, inkluze, rovnost, a kde vlastně ti pracovníci těch velkých korporací fakt jsou školeni v tom, že být bílé rasy znamená prostě už rovnou rasismus. To asi se neděje u nás, to se děje v té Americe, v Anglii, ale takovéhle hrozné věci tam vlastně jsou. A pak je tady máme další zkratku, že jo, ESG, což jsou ty kritéria pro ty velké firmy, velké korporace, aby se vlastně, aby de facto dělali takovou tu propagandu, to vyvěšování, já tomu říkám vyvěšování Husáka do výlohy, o kterém psal Václav Havel, že prostě, a tím odpovídám na tvoji otázku, zase tady je jiná skupina, která chce, aby si jenom deklarovala, že tomu věříš, aby si se přihlásila k tomu nějakému většinovému konsenzu, jakoby, ovšem, který je otázka, jestli je většinový, a aby se, jako, se přihlásila tím, že podepíšeš nějakou petici nebo vyvěsíš nějaké heslo, že jo, Komerční banka má dneska ve výlohách, sám jsem to viděl, takové ty hesla o uhlíkové neutralitě, a vlastně vybízí další firmy k tomu, aby de facto jenom prezentovali svůj nějaký postoj politický a tím i trošku rezignovali na své podnikatelské cíle. Ale to bychom byli v jiném rozhovoru, já se omlouvám. Pojďme teda ještě dorazit tu oblast té svobody projevu, protože to je pro mě strašně zajímavý si poslechnout názor tvůj jako právníka. Svoboda projevu je dneska omezována většinou pod záminkou dvou věcí. Je to šíření nenávisti a šíření dezinformací. Dvou velmi vágně definovaných pojmů, který si vykládá každý úplně jinak. V podstatě se na tom neshodne ani pětikoalice, natož pak celá společnost. Či to jsou témata, kde probíhá dneska to postupné omezování svobody slova, těch témat spojených s těmi dezinformacemi, nenávistí případně přibývá. To jsou témata, o kterých se nemluví, kde vlastně ti lidé, kteří o tom mluví, tak riskují potíže, odlišný názor už je perzekován, někdy to už jde k vyhazovu z práce a dokonce dneska už i ke kriminalizaci. A moje otázka je, lze podle tebe vůbec ty dva pojmy, nenávist a dezinformace, nějak definovat pro účely trestního práva? Neocitli bychom se vlastně tím v dystopickém světě Orwella a Huxleyho? No, pro účely trestního práva vlastně pevné definice nejsou, protože jsou to neurčité pojmy a vždycky jim obsah dává soud, když jimi vlastně obalí ten konkrétní případ, kterého se dopustil nějaký pachatel. Já samozřejmě znám, aspoň z médií, ten případ třeba Waltera Krafta, který byl odsouzený k podmíněnému trestu za něco, o čem se dneska už píše v novinách. Ironií osudu byl odsouzen za článek, který byl součástí knihy, do které jsem taky přispěla. A tehdy mi nepřipadalo, že když jsem četla ty jeho věty o tom, že mají státy chránit své hranice, že bych se dopustila, nebo on, že by se dopustil nějakého trestného činu. Ale s tou nenávistí je to ještě vlastně zajímavější, protože nenávist je emoce. A emoci máme každý, ať už ty emoce bereme v úzkém slova smyslu, kdy jich je třeba 5, 6, anebo v tom širokém, kdy jich je 70 nebo 80 popsaných, prostě je všichni prožíváme. Takže
Pokus trestat nenávist je pro mě vlastně úsměvný, protože nenávist zažívá každý z nás. A stejně tak pokus vymítit ji, vyřešit ji, vymazat ji z Facebooku nebo z veřejného prostoru je úsměvný. To je jako kdybychom chtěli vymazat radost nebo smutek nebo lítost. A přestože se zdravotníci někdy snaží nebo farmaceutické společnosti farmaky vymazat ty emoce z nás, tak je to prostě naše součást. A z mého právního pohledu trestný by měl být jenom projev, když nenávist překročí nějaký bod a vede třeba k vraždě nebo ke zničení majetku, tak potom ten projev toho, ten přesně popsaný, pokud odpovídá skutkové podstatě stanovené v trestním zákoníku, tak má být trestaný. Byť samozřejmě se jako znalec lidských duší mohu zamýšlet nad tím, zda to není nefér, že někoho příroda a jeho rodiče geneticky vytvořili tak, že pro něj je ubránit se emoci jednodušší a pro některého složitější. A to naše trestní právo vlastně zatím nezohledňuje, že u někoho to někdo je prostě třeba introvert, úplně nereaguje hned, ale dlouho to v něm bublá. Někdo jako já je emocionální, takže já se lehce směju a lehce vybuchuju. Ale hlavně trestat emoci, vlastně kriminalizovat ji, by znamenalo zakázat emocionální postoje. Takže my se opravdu, to máš pravdu, blížíme do doby, kdy bude trestné říkat, já miluju vanilkovou zmrzlinu. Já mám obrovskou radost, že jsem bílá heterosexuální žena, protože už tím, že řeknu, jsem ráda, že jsem bílá heterosexuální žena, tak tím se bude cítit někdo dotčen. Ale jakmile přistoupíme na tady ten divný výklad světa, tak bychom museli polovinu vět a slov vymazat ze svého slovníku, aby se pro Boha svatého tím někdo necítil dotčen. A to ještě možná politici si mají dávat pozor na pusu, ale spisovatelé v žádném případě, protože my bychom v tom případě museli přestat psát knihy, přestat si dělat legraci a já bych musela spálit polovinu svých knížek, které jsou humorného charakteru a v nich si dělám legraci skoro ze všeho. Takže to odmítám přijmout a pevně doufám, že to se mnou odmítne přijmout většina společnosti. Nenávidím koprovku. Ano, ano. A Ale i stejně nějací tak, lidé by se našli. Stejně tak já musím říct, já vlastně v téhle souvislosti uvádím příklad s Radimem Uzlem, se svým kamarádem, který tady už není dneska. Ten říkal, že nemá rád tetované, protože vyrůstal v době, kdy tetování bylo příznakem člověka, který byl ve výkonu trestu. A on říkal, že má vysoké estetické cítění a nechce se na tetované dívat. A když mu v kavárně přinese tetovaný chlapec nebo dívka kávu, takže mu ta káva nechutná. Naprosto osobitý výraz vyjádření, které dneska, kdyby řekl, tak si vysoudí odsudek zhora zdola. Jasně. My jsme společně se angažovali v několika akcích na obranu svobody slova a my si moc vážíme těch tvých postojů v otázce cenzury. Tam to ale je relativně jasné. Jo? Domnívám se, že většina lidí má intuitivně jasno v tom, co cenzura je, byť dneska třeba se mnozí mýlí v tom, když neuvažují, že ten stát tu cenzuru outsourcuje, jak jsme se bavili, na různé soukromé subjekty, platformy, neziskovky. Ale oproti klasické cenzuře, tady máme fenomén cancel culture, česky asi kultura umlčování. Mně se teda líbí spíš ten výraz umlčování, než to kultura rušení. A tam ty hranice jsou, aspoň podle mého, mnohem více rozostřené a zase pro právo je mnohem těžší, si myslím, není nemožné definovat, co to přesně je, ale možná mě vyvedeš z omylu. Jak ty tomu pojmu rozumíš? Máš pro sebe nějakou definici, co to je cancel culture?
kdy už jo a kdy ještě ne? Já jsem si ten výraz přeložila jako zmizíkování. Vyzmizíkování toho člověka z veřejné debaty. Vyloučení ho z dobré společnosti s takovým člověkem, který podle tady těch divných ujetých měřítek je vyloučen, tak toho nezvou do televize, nezvou na konference, neberou mu příspěvky do médií a vlastně chtějí vyvolat takovou atmosféru strachu, aby se slušní lidé s ním přestali vídat. Vlastně jsem to poznala na vlastní kůži, protože mi jedno nakladatelství odmítlo vydat mou knihu o mé vlastní rodině, takové lehké vyprávění s odůvodněním, že mám extrémní názory na globální oteplování. Ačkoliv tam vůbec o globální oteplování nešlo, tak je to takové úsměvné. Je to přesně ten styl, ve kterém se Jarku Nohavicovi ruší koncerty někde, kde ten pořadatel je nechce konat. Ale dokud se budou moje knihy prodávat a Jarkovi koncerty budou beznadějně vyprodané, tak si myslím, že to s naším obyvatelstvem nebude tak špatné. A vlastně mám někdy pocit, že se tady ty věci dějí spíš ve velkých městech a v Praze, a že čím se jde dál od těch velkých center, tak tam je ten svět normálnější a tam spíš mý sousedé a voliči vrtí hlavou, cože si to v tom hlavním městě vymýšlejí. Pevně doufám, že to tak zůstane a že právě takové aktivity, jaké děláš ty a tvoje společnost a mnozí další, že se podaří minimálně na ně upozornit a tím pádem si další a další řeknou. Pokud by se to nestalo, tak totiž dříve nebo později i ti, kteří vymývají, vyzmizíkují, vylučují a obvinují, tak na ty to dříve nebo později dopadne. Tak honem s něčím optimistickým, co nás ještě čeká. Ty jsi teď řekla před chvílí normálnější, jo? Že s odstupem od Prahy a těch hlavních měst to je normálnější. A ty jsi do Senátu kandidovala právě s hesly Jsem normální Daniela a chraňme normální svět. Dřív by to asi nikoho nenapadlo, ale v dnešní době cítím, že je třeba vysvětlovat po generace známé intuitivní pojmy, protože se u nich úplně převracují významy. Jako příklady tady uvedu dva pojmy, a to liberální nebo liberál, kde se za poslední dobu léta úplně vlastně převrátil ten obsah, anebo slovo žena. Že jo, to dneska na západě je už strašně, vlastně sleduji, to velmi obtížné definovat, protože když někdo řekne, že žena je osoba, která může rodit děti, tak to vlastně už je často, nevím, jestli často, někdy, abych nepřeháněl, podnět ke cancel culture. K tomu, aby byl někdo zablokován na sítích, vymazán, zrušena mu byla přednáška a podobně. Tak, a moje otázka. Co to dneska znamená pro tebe normální? Co těmi slogany vlastně chceš říct? Já tím vlastně chci říct, že tradice jsou tady ne proto, že by na tradičním bylo něco špatného, jak si myslí mnozí liberálové, ale že tradice jsou tady právě proto, že se osvědčily. A stejně tak předsudky, zvyky, rituály jsou tady právě proto, že nám pomáhají žít ve společnosti. A my jsme dneska vlastně první generace nebo první období, ve kterém mladá generace, která vždycky chtěla být jiná a nejspíš jsme nebyli jiní, tak dneska je to poprvé, co mladá generace nejenom, že chce žít úplně jinak, ale chce zrušit, zničit a vlastně rozmetat svět svých rodičů a chce, aby i ti rodiče žili jinak. Krásný příklad je jsou hotovostní platby a hotovostní a bezhotovostní svět. Já jsem
zaregistrovala, že Komerční banka ruší papírové příkazy. A teď vlastně ironie osudu. Já jsem velmi moderní technologicky, dělám všecko, miluju moderní technologie. Samozřejmě mám už leta úplně od začátku telefonické bankovnictví a všecko pořizuju z mobilu. Ale připadá mi neuvěřitelné, že banka odřízne všechny ty, kteří nechtějí mít chytrý telefon a postupovat jako já. Tak jsem to komentovala na sociálních sítích a dostalo se mi odpovědi ku podivu. Byly jednoznačně na Twitteru negativní, něco ve smyslu, tak bábo, vrať se do 18. století, když si neumíš poradit s internet bankingem. A shodou okolností druhý den jakási mladá dívka tam psala, že její maminka neumí s chytrým telefonem a že jí zrušili papírové příkazy. A teď se na ní zvrhla spoušť smršť negativních nálepek za to, jak to, že to tu maminku nenaučila. Jinými slovy, všichni budete moderní, elektroničtí a půjdete dopředu, protože to je dnešní trend. A ku podivu i ministerstvo vnitra vůbec neuvažuje o tom, že by ponechalo druhou cestu, že by nešlo cestou datových schránek, ale že by šlo tou cestou papírovou třeba pro To vyřizování je důchodů strašný. a tak. Takže ta doba je vlastně hrozná v tom, že ten, kdo chce být moderní, ať si jde. Ale že by musel kvůli tomu tu část společnosti, a prosím, nejde jenom o starší část společnosti, je mezi námi spousta mladých, kteří chtějí být odříznuti, kteří prostě nechtějí být online jako my, kteří se v tom světě pohybujeme. A ten odsudek, že to musí být všechno jenom podle nás, ten je prostě strašný. Ale já myslím, že se nesmíme vzdát a nesmíme se nechat. A vlastně od nás, veřejně činných, si myslím, já to nesu jako svoji povinnost to říkat nahlas, aby ti, kteří nemají tu možnost mluvit do éteru, tak aby si nemysleli, že žijí v úplně bláznivém světě. Ano. A mám pro tebe dobrou zprávu, aspoň mě to potěšilo. Já tady taky musím říct za sebe, že byť jsem ten, který v devadesátkách byl snad mezi prvními těmi pionýry, který propagoval internet, internetový biznis a prostě byl jsem ten velký propagátor aplikace technologií do života i do podnikání. A teď samozřejmě taky se teda hlásím k tomu, že by hotovost měla být rozhodně zachována, protože to nesouvisí, že vůbec s technologiemi, to souvisí s ochranou soukromí a s nějakou politickou suverenitou, ale o tom nechci mluvit. Chtěl jsem spíš říct tu dobrou zprávu, že nezisková organizace Juridius Remedicum, pokud to ten název říkám správně, což jsou mladí lidé, se velmi zastávají analogového způsobu života a vlastně bojují taky za uchování hotovosti. Byl jsem tím příjemně překvapen a jsou mě tím sympatičtí, takže buďme optimisté nejenom naše generace, ale i ta nejmladší generace a mnohem třeba víc internetově nebo technologicky vyspělá si uvědomuje tu důležitost zachování soukromí a zachování hotovostních plateb. Ale to zase je trošku asi na jiné téma, ale jsem rád, že jsi to zmínila. Já se ještě podržím tady normálního světa nebo konzervatismu, což je slovo, které někdo jako používá. Myslím, že většina lidí ho ani nepoužívá, byť ve své podstatě žijí konzervativním životem. A otázku směřuju do prostředí teda tobě blízkého, to jest do Senátu a politiky. Při výběru ústavních soudců a při obhajobě soudce Fremra dostal prezident Pavel otázku, a teď myslím, že to byla právě ty, jestli se nepletu, kdy konečně navrhne nějaké konzervativní soudce. A on reagoval proti otázkou, co to vlastně je to konzervativní. Daniel, řekni mi pro Boha, co to znamená, když prezident republiky neví, co znamená pojem konzervativní?
A když usiluje o pestrost soudců na základě všech možných charakteristik, jenom ne s ohledem na ty dva hlavní hodnotově politické orientace. Jak si to vysvětlit? Já se obávám, že pan prezident vůbec neví, jaká je úloha ústavního soudu a vůbec neví a nikdy se nad tím nezamýšlel. A co pak to, to bych mu, vlastně já bych mu nevím, jak si nevyčítala, že se nezamýšlel nad tím, jak soudci přicházejí k rozhodování, jak vlastně rozhodují, co se v nich odehrává. Ten proces rozhodování, ten prostě, to je velmi složitý proces, nad kterým aspiranti na post soudce tráví mnoho hodin a debat a podobně. Hrozné spíš je to, že nemá kolem sebe lidi, kteří by mu vysvětlili, že rozmanitost na ústavním soudě není tak podstatná, když tam budou muži, ženy a ze západu, z východu, nebo advokáti, nebo soudci. To není pro mě tak podstatné. Přece jenom z 15 členů, nechť tam jsou i muži, i ženy, ale to úplně nejpodstatnější je, aby to byli různí lidé ve vztahu k tomu, jak budou rozhodovat, jak budou přistupovat k právním normám. To nejjednodušší členění je na pozitivisty, to jsou ti, kteří otevřou zákon a přesně si přečtou paragrafy a pak ten případ napasují na ten paragraf, který je tomu případu nejbližší. A pak jsou přirozenoprávní odborníci, kteří se spíš zamýšlejí nad tím, co zákonodárce chtěl říct, jaké jsou tady nepsaná pravidla, principy lidské společnosti a dojdou k rozhodnutí a pak hledají, ke kterému, která z těch zásad právních by byla nejbližší. To jsou, řekněme, dva koncepční přístupy úplně odlišné a právníci, základní dělení právníků je tady na tyto dva přístupy, ale jejich samozřejmě celá spousta, mohli bychom celý pořad věnovat tomu, jak se tvoří rozhodnutí. Jedna moje dobrá kamarádka soudkyně, která byla taky ústavní soudkyní, tak ta, když se má nad nějakým velmi těžkým případem rozhodnout, tak nelistuje v zákonech, nehledá v judikatuře. Ta říká, já si napustím teplou vanu, naliju si skleničku něčeho dobrého a lehnu si na půl hodiny a přemýšlím. Přemýšlím, jak by ten rozsudek měl být správně. A podle toho rozhodnu. A to, jaký přístup ten, který soudce volí, to bychom měli vědět dopředu, protože chce-li pan prezident, aby ústavní soud byl rozmanitý, tak tam musí být zastoupeni všichni zastánci těch všech právnických přístupů, aby se byli schopni pohádat. A teď ještě já k tomu přidávám, ještě to musí být člověk osobně odvážný, aby se byl schopen na tom plénu, kde sedí 15 soudců a každý může mít jiný přístup, aby se byl schopen s těmi ostatními pohádat. Nesmí to být někdo ustrašený, nesmí to být někdo velmi loajální, musí to být člověk, který má něco za sebou. Takže jestli dneska jde z Hradu informace, že už nikdy nenavrhnou člověka nad 42 let, nebo nad 45 let, tak je to prostě strašný průšvih. Na tom ústavním soudě má být člověk zdrženlivý a moudrý. A ve 42 prostě ten člověk nemůže být ještě právnicky moudrý, protože hotový právník po nějaké zkoušce je hotový před 30. Já bych ty další soudce, ti tam prostě by měli být 60-letí, aby měli nějakou nejenom moudrost právnickou, ale i moudrost lidskou a životní. A ta prostě ve 40 bude úplně jiná než v 60. To mě úplně vyrazila dech, že taková informace zazněla, o tom jsem ani nevěděl a to mě teda připomíná ten tlak na snižování volebního věku. To už můžou volit 12-letí, když nemůžou soudit 60-letí. No, tady v tomto místě rozhovoru se obvykle ptám, zda máme v Česku vůbec šanci vyvážit moc těch liberálních progresivistů, kterým se podařilo dneska u nás v Česku ovládnout všechny ústavní instituce, většinu médií, neziskovek, dokonce i těch velkých mezinárodních korporací.
A teď otázka, nechci být příliš pesimistický, ale zkus mi vlít optimismu, jo, dožil. Z čeho mohou konzervativci čerpat naději a víru, že se to může změnit? A speciálně tebe, ještě když jsme tady u těch témat jako rodiny a genderu, se zeptám, máme to čekat spíš od konzervativců mezi muži nebo ženami? Já myslím, že není rozdílu v tom přístupu ke konzervatismu mezi muži a ženami, i když intuitivně bych řekla, že možná ženy, nositelky života, jsou těmi, které nesou tento svět na svých ramenou, tvoří teplo rodiny. Ženy jsou ty, které kromě toho, že nosí děti a budou je nosit dál, nikdy v životě se nepodaří ze dvou mužských buněk stvořit život. Tak ženy jsou ty, které věší záclony a říkají, tady chci obrázek a tady ta strana bude zelená a sem koupíme polštářky. Tak bych si myslela, že ženy jsou ty, které chtějí zastavit průvod, cestu, protože potřebují odpočinout a potřebují hnízdit. Takže ten konzervatismus bych viděla spíš u nich. A ovšem položil si tu otázku ženě, která je prostě optimistka. Takže já přesto, že mě všichni přesvědčují, že to dopadne špatně, tak když vyjedu na venkov a jdu tam do hospody a mluvím přes plot se sousedy, tak na mě padne klid a naděje a vím, že tady je svět ještě normální a tady bude normální vždycky. Bez ohledu na to, co se to v té bláznivé Praze a jinde bude dít. Děkuju. Děkuju za tady tuto reakci a tuto důležitou poznámku, kterou si možná my, žijící ve velkých městech, jo, málo kdy uvědomujeme. Jo, já nejsem ten Pražák, ale tím, že teda to Brno taky není úplně malý a možná z něho třeba málo vyjíždíme, tak někdy zbytečně propadáme skepsi. To si myslím, Já že je teda, evidentní. jestli, já musím říct jednu opravu. Pocházím z Ostravy, studovala jsem v Brně, 3 dny v týdnu žiju v Praze, ale Brno, Ostrava i Praha nemají jenom hlavní třídy a hlavní liberální centra a progresivní a pirátstvo a podobně. Ve skutečnosti stačí jít do 3., do 4. uličky nebo na předměstí těch velkých měst a lidé jsou tam úplně Ano, normální ano, stejně. A ano. nebo dokonce zapadnout do nějaké, dříve bych řekla zaplivané čtyřky, dneska už žádné zaplivané čtyřky neexistují, do prostě příjemně vonící malé hospůdky, která není v Michelinském průvodci ani v nějakém Maurerově seznamu. A tam narazí na lidi úplně normální, kteří tady tenhle ten svět vlastně drží na nohou a táhnou dopředu, takže Ano, tam z toho čerpám tu naději. mohu to potvrdit, tak to přesně je. Poslední oblast, nemůžeme pominout tvoji politickou kariéru a vhled do světa velké politiky. Ty budeš slavit za chvilečku rok v Senátu. Mimochodem, líbí se mi, jak skládáš účty svým voličům, když publikuješ přehledy svých hlasování, vysvětluješ vlastně, o co v nich šlo. Vlastně nechápu, proč toto není povinnost každého zákonodárce, nebo aspoň jeho běžný závazek, který by měl plnit. Ale pojďme k tomu prvnímu senátnímu roku. Co tě nejvíc překvapilo, zklamalo, nadchlo? No, já když jsem byla zvolena, tak jsem se pídila po něčem, jako je manuál pro senátora, ve kterém budou práva, povinnosti, možnosti, oprávnění a podobně. Nic takového jsem nenašla, tak jsem si to vyrobila sama pro sebe z těch maličkých definic, co dělá parlament a jaké jsou jeho úkoly. Ale vlastně jsem zjistila, že každý senátor to může pojmout po svém, že jsou senátoři, kteří chodí do Senátu jenom hlasovat. Jsou senátoři, kteří jezdí jenom na zahraniční cesty. Jsou senátoři, kteří chodí zejména na taková přijetí a recepce a různé obědy a večeře.
A jsou senátoři, kteří tam nechodí vůbec. A každý si může vybrat, jak bude ten svůj mandát vykonávat. A jestli ho vykonávám nějak jinak, tak já jsem se prostě proto rozhodla, možná taky je to tím, že nemám žádnou jinou placenou aktivitu vedle toho, ponechala jsem si jenom Unii rodinných advokátů a mně připadá, že takhle to má význam pro mě samotnou a pro ty lidi a chci večer dobře usínat v klidu, že jsem zvládla nějakou práci. Mám to složitější tím, že jsem jediný nezávislý senátor v Senátě, nemám žádný ansámbl, žádný klub pro mě nepředžvíkává ty zákony, všechno čtu sama a sama v debatách se svými nejbližšími si dělám nějaký svůj názor na ten, který zákon a v kampani jsem slibovala, že nezvednu ruku pro žádnou novou povinnost pro občany, žádné nové lejstro a žádný zákon, který dá víc pravomocí státu nebo státnímu orgánu. A tím se řídím, proto velmi často hlasuju úplně jinak, než hlasuje většina. Největší plus překvapení je výborný aparát zaměstnanců Senátu, kteří jsou, skoro bych řekla, ve dne v noci vzhůru a když napíšu mail s dotazem nebo když zavolám, tak mi řeknou co a jak. Největší zklamání na nezávislé senátory nikdo nemyslí. Počínají takovou drobností, jako že si nosím papíry do tiskárny a kafe do automatu, tak to si nosím do Senátu sama. A velmi často některé podklady nejsou k nalezení, až když řeknu, že by někde k nalezení měly být. Tak to je pro mě překvapení a nečekala bych to, ale vlastně všechno je pro mě výzva a moc mě to baví. Za ten rok jsem si zvykla a jsem rozhodnutá dalších 5 let tímhle způsobem pracovat, pokud mi to osud a zdravotní stav dovolí. Jak zpětně hodnotíš svoji kampaň? Co rozhodlo? Co zmínit, kdybys měla poradit konzervativním kandidátům? Jakých chyb se vyvarovat, na co si dát pozor, co může být tím jazyčkem na vahách, zda budou nebo nebudou zvoleni. Já teď váhám, jestli to má být zdvořilá odpověď nebo upřímná odpověď, ale Přímá. Upřímně, já vlastně vůbec nevím. Já jsem upřímně jsem si myslela, že jsem úžasná kandidátka, že jsem úžasná právnička a spisovatelka a jsem milý, vstřícný, přátelský člověk, takže mě vlastně nenapadlo, že bych neměla šanci. A to, že mi nikdo šanci nedával, to se mě dost dotklo. Takže já nevím. V mnoha volebních rada? Jaká rada? To nedokážu říct, protože volebním kampaním nerozumím a dělala jsem si ji se svým týmem na koleně a platila jsem si ji sama, ale a v mnoha okrscích rozhodly jednotky hlasů. Takže já vlastně nevím, já to nedokážu říct a žádný manuál ani na volební kampaň pro nezávislé senátory není. OK. Tak, už se chýlíme k závěru. Musím se tě zeptat, jestli věříš v nějaké významné změny v české a evropské politice. A myslím na takové ty zásadní věci, které nikdo voličům nesliboval, nikdo pro ně nehlasoval a přesto je tady máme. Green Deal, ESG, Istanbulská úmluva, cenzurní zákon o digitálních službách, migrační pakt, tlak na korespondenční volby. Jsou tyto trendy, které v očích mnoha konzervativců představují ohrožení demokracie, jsou nezratné, nebo tady vidíš nějakou možnost obrátky? Já se přiznám, jak jsem optimista, že jsem věřila, že COVID dopadne na Evropskou unii jako osvícení a že úředníci si tam řeknou, ať už a všichni ti představitelé volení i jmenovaní, že si řeknou, Ježiš, to je výborná příležitost ke změně. Pojďme udělat tu změnu zevnitř, protože takhle Evropská unie nepřežije. Pojďme si říct, že konečně, že tady máme COVID, tak začneme znovu. Že se to nestalo, je pro mě velké zklamání.
že se ta regulace vlastně zrychlila, je pro mě děsivé. A to, že současná vláda tomu poklonkuje, místo aby se tomu postavila a trošku tomu zabránila, tak je pro mě udivující, protože si říkám, vy jste to už přehnali a to takhle prostě nemůže dlouho vydržet. Myslím si, že nespokojenost mezi lidmi je obrovská a že se to brzy ukáže v nějakých volbách. Pevně doufám, že to bude demokratický průběh a že se to ukáže ve volbách, ale myslím si, že to takhle dlouho nemůže vydržet. A vlastně v tom nejlepším případě se může stát, že tady budeme mít úplně debilní regulaci, kterou nebude nikdo respektovat. A v těch horších případech tady prostě přijde nějaký převrat. Úplně poslední otázka. Co máme čekat za 5 let? To vlastně není až tak dlouhé období, je to vlastně volební období prezidenta. Co každý z nás může udělat, abychom zvrátili ten návrat k cenzuře a další nějaké totalitní tendence, které, jak k tomu bylo v minulosti, přicházejí primárně ze zahraničí? Myslím si, že každý může něco udělat. Každý něco malého. Ono to vypadá, že můžou jenom politici. Ale každý může. Je to, rozumím tomu, že se lidi bojí a že si někdy netroufnou. Že se bojí, že něco ztratí a že za to zaplatí. Ano, někdy ztratí přátelé, někdy ztratí možná i zaměstnání nebo zakázku, ale stojí to za to. A věřte mi, a to já můžu mluvit z vlastní zkušenosti, poté, co jsem před rokem začala mluvit úplně svobodně, protože ještě do loňska jsem měla, za někoho jsem mluvila, někde jsem pracovala, měla jsem klienty, jejichž kauzy mě omezovaly ve svobodném vyjádření. Takže musím říct, že jsem i ztratila některé známé a některé kruhy. A nové kruhy a nové dveře se otevřely. Takže vlastně bych řekla, nebojte se. Zkuste to na svých vlastních malých políčcích, protože my to bez vás nedokážeme. Takový byl druhý pohled senátorky Daniely Kovářové. Děkuji ti, Danielo, za tvůj čas, za odvahu, se kterou bráníš svobodu slova a vyjadřuješ to, co cítí, myslím, většina občanů. Ať se ti v Senátu daří o tom přesvědčovat i své kolegy. Já ti děkuji za pozvání a na závěr musím říct, že děkuji vám všem, kdo mě posloucháte, kdo mě čtete a kdo mi posíláte obrovskou podporu mailovou, SMS-kovou a pokaždé, když se uvidíme. A jestli mě uvidíte a neznáme se osobně, kdekoliv na veřejnosti, klidně se ke mně přihlaste. Děkuji.